Když jsem ji viděl, okamžitě jsem se zamiloval. Ale nemyslete si, to není nějaká povrchní známost. To je hluboký, trvalý vztah. To je na celý život. Šikovatel Fogeltan s posádkou v tom, no. Vidíte, vy jste mi tak zamotala hlavu, že ani nevím, kde jsem posádka. V Českých Budějovicích jste říkal, pane šikovateli. No ale dovolte, abych vás upozornil, že my tady s Vlastičkou se máme už dlouho rádi. No. Vidíte, a přijdu do toho já a je konec. To máte jako bez čistýho nebe. S tím se nedá nic dělat. Poslyšte, šikovateli, jestli tomu dobře rozumím, vy jste znal Vlastičku z doslechu a teď jste ji prvně uviděl. Ale vůbec ne, vždyť já jsem ani nevěděl, že tu nějaká ženská je. Já chodím po chalupách a hledám chlapy. Na vojnu. Armáda potřebuje doplnit stavy. No to je teda situace. Taky vás to Vlastičko tak vzal? Nevím, chvilku před vámi je tady Bárta smádlavý požádal o... Bartou si nedělejte starosti, ten jde na vojnu. Počkejte, rukuje, já přece nemůžu rukovat. Byl jsi na vojně? Nebyl. Vidíš, tak pomašíruješ. Tohle je hezkou ženu, co doktore? A to vy často, pane šikovateli, takhle chudce splanete? Vůbec ne. Já jsem do dneška ožený. Vlastně neměl vůbec zájem. Ale přijdu sem a kdybych se vám zulnul lejtka úplně spálený. No, oni tam jsou... Oni jsou tam botičky, ale lejtka jsou spálený. V Budějovicích se vám bude líbit. Tak na tom to asi schotá, pane šikovateli. Vlastička do Budějic nemůže. Ale pro boha proč? Budějovice, české, takové město. Hezké. Dva pivovary, masní krámy, proč? Chvíli předtím, než se přišel a zamiloval se, tak tady nebožka, teda ona ještě trochu chvíli žije, tak změnila závěť. Vlastička je dědičkou celého statku a musí se o něj starat. Takže s těmi Budějicimi neříkám svadební cesta, líbánky, prosím, ale nějaký trvalý pobyt, to nepřipadá do úvahy, pane šikovateli. No, nezůstává rozum stát? Vlastičky se nikdo nezeptá, mě se nikdo nezeptá. Už se tady plánuje nějaká veselka? Neslyšel jste, jako kdyby tady někdo mluvil. Tady Bárta vám právě říká. Bárta? Jo, vy myslíte toho podruha, co teď narukoval? A ten je na vojně. Ten už do ničeho mluvit nemůže. No, doktore, neříkejte tady před Vlastičkou naplno, co mi ale vysvětlete tady tomu. Já nejsem schopen vojenské služby. Pane šikovateli, je to tak. Bárta má vadu. Jakou vadu? Když on nechce, abych to tady před Vlastičkou. Bárto, drahý podruhu, jestli tě to zachrání před vojnou, tak ven s tím. Dobrá. Mám skvělý oko. Pomoha! Pěkná věcička. Takový kousek PVC a člověka to zachrání od vojny. Já to oko znám. Dal jsem ho vybrousit v Jablonci a na míru. Můžu se také machnout? Pěkné, takové upřímné. Maminko, mrkněte, Bártovo oko. Kuk. No, líbí se jí. Vidím, že doktorský sáně. Jo, je u nás doktor. A taky jo. Kam se hrabe parkan? To se nedá srovnat. Pane doktore, jak se daří nebožce? Ale ty mi tu nechrchlej, podruhu Bárto. Dobře víš, že nesnáším článku ve světnici. Svůj motiv, že jsi tady. Ale hospodáři, já nejsem. Ale nebodloume, já drž podrůlina. Pane doktore, pomocné síly zemědělství jsou čím dál drzejší. On si říká, já pán, ty pán. Kdo má peníze, ještě větší pan. Co ty na to, Marišo? Pan Bárto, že vy jste zase pil. Spletl jste si tady pana doktora, Pepu vypichá, že jim podruhem Bártou. To pak.
jste doktor Vypich? No, To je můj podruh, že jo? No, popil, pravda. Víno, ženy, zpěv, ať kluje nám v žilách polská krev. Dolej číši, bolo! Otočíme, jistě je vám divné, co tu dělá ten člověk v uniformě. To je V uniformě. Co tu dělá ten člověk v uniformě? Jsem šikovatel Fogeltan s posádkou v Českých Budějovicích. Osud si se mnou pěkně zahrál. Verbuju na vojnu. Přijdu sem, hledám chlapa a najdu ženu. Víte, teď se jenom nemůžeme tady s Vlastičkou domluvit, kdy budeme po svatbě žít. Co byste říkal tomu, kdybychom se usadili v Českých Budějovicích? Slyšte, šikovateli, ty Český Budějovice, to je v pořádku. V Českých Budějovicích by chtěl žít každý. Kromě mě tedy. Poslyšte, ale prohlédl jste si naši noru dobře? Já si stejně tady pana šikovatele nemůžu říct, tak co? Dobře to říká, Vlastička. Prohlédl jste si ji dobře? No ano. A nic vám na ní nevadí. Ne, to je láska na první pohled. Ani tahle to takový tmavý, co má pod nosem, nám taky nevadí, že ne? To se mi na ní právě nejvíc líbí. Jenomže tohle to nemusí končit. Ono to může pokračovat níž. Myslím, že vám rozumím, pane šikovateli. Taková věc u ženy může být znakem jistého druhu vášnivosti. Dejte se ten brada, prsa, co já vím, kde se to zastaví? Já si z pana šikovatele stejně nemůžu vzít, tak co? Dobře to říkáš, Vlastičko. Vlastička dobře ví, že ona a já. My si na sebe myslíme už od dětství. Dál, like Hongan. Dál. Jo, šikovateli. Už tady ruka v rukávě, co? No, ale budou vás to nechce. Ale to jsou jen takový holčičí řeči. Nemůžu vzít. Prostě to je na první pohled. Volga! Volga, širáře, karolí kraj. Drahý potapiči, 50 let se mám na Volhu a nemohu se vynadívat. Někdo si řekne, jak co, třeba kudriaš. Oči má, ale k přírodě je slepý. No za to Lomonoso, moudrý vědec. Přírodu zkoumal, zápisky dělal a stejně jako ty, jako já, Galubčík můj, prostý člověk. Dobrý den, Vespole. Přátelé, kdo nezná Jirku Karáska, to je vám tak zvídavý člověk. A co pak bys dneska chtěl vědět, Jirko? Dneska mě zajímalo, kdo sem přijde na statek, až vyprovodíte nebožku. A řekne mi to třeba tady Vavro. Nikdo jiný? Viděli jsme. Až vyprovodíme nebožku, sem přijde na statek Helga. Čili mě by se docela hodilo, a kdyby šla Vlastička z domu. To jsem chtěl vědět. Mimochodem, doktore, říkal jsem vám, že mám nouzu. Neříkal, ale lidi mi lecos donesli a sám jsem vás s ní několikrát ve městě viděl. Jo, tak vy jste ji viděl. A co jste jí říkal, co? Pešanda. No, Už se na ní těším. znám lepší. Co si vám povídá? Vlasta a Helga, to by nedělalo dohromady. Ono úplně stačí, že já jsem oččí. Ještě by tady s náma byla macecha, to by bylo.